Dobrý den, děti. Dneska si vyrobíme takové sluníčko. Budeme potřebovat buď bílý nebo barevný papír, pastelky nebo fixy a nůžky. Já jsem si tady už vytiskla z počítače takovou předlohu. To si děti taky můžete vytisknout, buď na bílém papíru nebo na žlutém papíru. Záleží, co máte doma. Vezmeme si nůžky a nůžkama vystříhneme ten kruh. Tak, přiháme podle čáry, tak, celý kruh vystřihneme. Tak, a kdo má vystřížený kruh, tak teď budeme stříhat, jak jsou tady ty jednotlivé čáry. Ale opatrně, vždycky jenom tady do toho malého kruhu, ať to neprostříhnete, jo? Takže vezmeme tak a stříháme a postupně. Tak, vždycky jenom do té vnitřní části kruhu, ať to neprostříhnete. Děti, máme teď vystřížený kruh a teď budeme překládat. Vždycky vezmete jednu, přeložíte, druhou necháte. Zase jednu přeložíte, druhou necháte. Zase a počítáme vždycky do dvou, jo? Přeložíte, necháte, vždycky jedna, dva a takhle do kolečka. Tak děti, když máme poskládané, tak si nakreslíme obličej. Nakreslíme si oči, fixou nebo pastelkou. Tady dokreslíme nos, pusu, kdo chce, tak může i tváříčky. A máme krásné hotové sluníčko. A když máme sluníčko hotové, tak děti, teď si budeme zacvičit jogu. Tak děti, dneska si zacvičíme jogu, bude se to jmenovat, jak vítáme slunce. Začneme od pozici hory. Dáme si ruce k sobě, dlaní spojíme, nohy si dáme k sobě a rovně stojíme. Vytáhneme se, ať máme rovné záda. To je pozice hory. Zvedeme ruce a upažíme. Ruce jsou pořád spojeny dlaní. Tak a s výdechem jdeme směrem dolů, dotkneme se země. Ano, kdo to nezvládne, nevadí, pokuste se. Tak. Odtud potom uděláme cvik, že rukama se zapřeme nohama, jak byste chtěli dělat klik. Z kliku si klekneme do pozice kočky. Z kočky jdeme do pozice kobry, děti. Tak zvedneme hlavu a díváme se rovně. Kdo to zvládne, kdo je šikovný, tak se k ní může zvednout na rukách. Tak odtud jdeme do pozice psa. Uděláme takovou jakby střížku a chvilku vydržíme. Tak. Potom se zvedeme s výdechem, se zvedáme, děti nahoru, znova spojíme ruce a končíme pozici zase hory. Tak, děti. Teď jsme si to tak vysvětlili, jak to budeme cvičit a teď to zkusíme celé udělat, jak jsme si to řekli. Tak, začínáme pozici hory. Děti, teď jsme se pěkně zacvičili, doufám, že vás to bavilo a mějte se hezky, ahoj!